Winston Churchill, muž, který Británii slíbil krev, dřinu, slzy a pot, ale také vítězství nad Hitlerem. Všechno splnil. Podivuhodný životní příběh politika, který byl ještě v 80 letech ministerským předsedou, jeho triumfy, porážky i osobní běsy, vám představíme v naší nové epizodě, která je už teď k vidění na platformě Hero Hero. Je 28. března 1592 a na Jižní Moravě, pravděpodobně v obci Nivnice poblíž Uherského Brodu, se začíná psát životní příběh Jana Amose Komenského, jednoho z největších velikánů, jaké kdy dala naše země světu. Během 78 let, kterému budou na tomto světě vyměřeny, položí základy moderní pedagogiky, vyslouží si přezdívku učitel národů, vydá filozofické spisy, které v mnoha ohledech předběhnou jeho dobu a zanechá stopu i v tolika dalších oborech lidského vědění, že se to z dnešního pohledu zdá skoro nemožné. Bude psát písně, vytvoří unikátní mapu Moravy, bude zaznamenávat prorocká zjevení, psát o geometrii nebo geodézii, o víře v Boha i o své církvi. A co víc, navzdory strašným ztrátám a zklamáním, která pro něj život přichystá, zůstane vždy skromným, poctivým a hluboce věřícím člověkem, který bude i uprostřed hrůz 30-leté války usilovat o smíření a nápravu světa. Komenský se narodil do času vlády Rudolfa II. Jeho otec Martin Segeš, jehož rodina pocházela z Maďarska, byl významným představitelem Církve českých bratří. Jméno si změnil na Komenský pravděpodobně podle vesnice Komňa na dnešním moravskoslovenském pomezí, kde žil a která se někdy také uvádí jako možné rodiště Jana Amose. Přibližně ve 12 letech Komenský přišel o rodiče a na výchovu si ho vzala teta ze Strážnice. Tady se poprvé mohl naplno seznámit s lidskou krutostí, kterou způsobují války. Strážnici vyplenilo vojsko uherského knížete Bočkaje, který se vzbouřil proti vládnoucím Habsburkům. V 16 letech začíná Komenský studovat střední školu v Přerově, o 3 roky později už ho najdeme na univerzitě v německém Herbornu a později v Heidelbergu. V té době začíná psát svá první díla, především velkoryse pojatý česko-latinský slovník, který bude považovat za své stěžejní dílo a pracovat na něm desítky let. Komenský se zde rozhodl vysvětlit i gramatiku a celý život sbíral a zapisoval všechna slova, na něž narazil, včetně slov nespisovných, přejatých a výrazů z nářečí. Tohle neuvěřitelné dílo nikdy nedokončí. K tomu se však ještě dostaneme. Po studiích v cizině se Komenský vrátil domů. Ve 24 letech byl vysvěcen na kněze jednoty bratrské a odešel do Fulneku jako kazatel. Tady poznal svou první ženu Magdalénu, s níž měl brzy 2 děti. Bylo to jedno z mála opravdu radostných období v jeho životě. Poměry se totiž mají už brzy dramaticky změnit. V roce 1620 prohrávají čeští protestanti bitvu na Bílé hoře, v červnu následujícího roku jsou pak vůdci jejich protihabsburského povstání popraveni na Staroměstském náměstí. Na protestanty a české bratry zejména začíná hon. Císař Ferdinand II. Ruší náboženské svobody, které Čechům garantoval Rudolf II., naplno zuří 30-letá válka, v níž se bijí protestanti s katolíky a českým bratřím začínají těžké časy. Komenský odmítá přestoupit na katolickou víru, utíká z Fulneku a musí se skrývat. Do toho přichází i hrozná osobní rána. Při morové epidemii umírá jeho žena i obě děti. Právě v téhle těžké době napíše kromě jiného i své nejznámější filozofické dílo Labyrint světa a Raj srdce. Je to smutné čtení. Komenský se tu převtěluje v poutníka, který chodí městem představujícím svět, které je plné klamu, falše a bídy. Není kam utéct, ujišťování, že vše je tak, jak má být, nepomáhá. Jediným východiskem, které zoufalý poutník nakonec vidí, je otevřít své srdce Bohu.
roce 1624 se Komenský znovu žení. Bere si dceru jednoho z nejvýznamnějších představitelů své církve, Marii Dorotu Cyrilovou. Bude s ní mít 4 děti, 3 dcery a syna. Mohlo by se zdát, že věci se obracejí k lepšímu, ale je to jenom zdání. V roce 1628, to je Komenskému už 630, totiž Ferdinand II. Vydává takzvané obnovení zřízení zemské. Co přináší? Jednoduše řečeno, jediné povolené vyznání je odteď katolické. Pro Komenského rodinu to znamená jediné. Musí odejít ze země, stávají se exulanty, lidmi bez domova. Jan Amos se bude celý zbytek života upínat k tomu, že jednoho dne se vrátí, ale nikdy se mu to nesplní. Má před sebou ještě 42 let, ale do rodné země se už nepodívá a vždy to bude chápat jako tragédii srovnatelnou se svými osobními ztrátami. Komenský zamíří nejprve do polského Leszna, kde žije početná českobratrská komunita. Tady píše pedagogická díla, která mu zajistí věhlas po celé Evropě. Informatorium školy mateřské, o výchově nejmenších dětí rodiči, knihu Brána jazyku otevřená, o výuce cizích jazyků, nebo zásadní spis o vyučovacích metodách, který nazval Velká didaktika. Najednou je slavný, intelektuálové v celé protestantské Evropě vidí, jak komplexní jsou jeho názory a jak je ve svých úvahách dál než většina jeho současníků. Chodí mu nabídky k přednáškám na vyhlasných univerzitách, ale on je dlouho odmítá. Přijme teprve pozvání do Anglie, kde vystoupí před parlamentem i Akademii věd. Jeho další cesta vede do Švédska, kde si u něj královna Kristýna a její kancelář objednají učebnice založené na Komenského výukových metodách. Všechno nakonec vyzní dostracena, protože Komenský se místo toho ponoří do dalšího svého monstrózního díla. Cyklu 7 knih schrnujících lidské vědění, díky němuž se svět, jak Jan Amos věří, může změnit k lepšímu. Komenský to nazýval pansofií a svému, nikdy úplně nedokončenému souboru dal výmluvný název. Obecná porada o nápravě věcí lidských. Jsme teď v roce 1648. Komenskému už je 650 a valí se na něj další rány. Po 30 letech sice končí ta strašná válka, ale výsledný vestfálský mír znamená konec všem nadějím českých exulantů na návrat do vlasti. Použitý princip nazývaný koho panství, toho víra, totiž zpětně posvěcuje tvrdou katolizaci českých zemí. A aby toho nebylo málo, Janu Amosovi v témže roce umírá milovaná žena Marie Dorota. V roce 1651 přijímá Komenský pozvání knížete Rákočiho do Blatného potoka, maďarský Šárošpataku, aby zde provedl reformu školství. To už je potřetí ženatý. Hned rok po smrti druhé ženy si vzal o více než 30 let mladší Janu Gajusovou, se kterou zůstane až do smrti. U Rákočiho má Komenský poprvé možnost realizovat v praxi své převratné pedagogické metody. Učí žáky úplně jinak, než je zvykem, k tomu píše i výukové knihy. Svět v obrazech, založený na tom, že děti se nejlépe učí podle obrázku, mimochodem Komenský je sám maluje, nebo spis Škola hrou, což je Komenského zásadní myšlenka, kterou většina pedagogů té doby zcela odmítá přijmout. Vy si opravdu nedovedete představit, pane Tolnaj, že by učení mohlo děti bavit? Učení není zábava. Těm lenochům prospěje pouze rákoska. Komenský vymyslel spoustu principů, které platí dodnes. Jeden příklad za všechny. Vzdělávací proces rozdělil do 4 šestiletých cyklů. První cyklus škola mateřská, tedy výchova matky. Druhý od 7 do 12 let, základní škola, základní vzdělání. Třetí do 18 let, střední škola a pokročilejší znalost jednotlivých předmětů a vědních disciplín. A konečně čtvrtý, vysoká škola. To vše by pak mělo být mezi 24. a 26. rokem doplněno cestováním, které dá člověku patřičné zkušenosti a celé jeho vzdělání završí.
Po skončení práce v Blatném potoce se Komenský vrací do Lešna. Tady ho postihne další neštěstí. Při požáru města mu schoří jeho rozepsané knihy, včetně spisu Poklad jazyka českého. Ano, toho velkoryse pojatého slovníku, na němž celý život pracoval. Je, nemusíme jít! Jděte, pověžím za vámi. 40 let mojí práce. Moje knihy. Po požáru Lešna odchází Komenský s manželkou do Amsterdamu. Tady má konečně klid, žije si dobře, hodně pracuje a jako biskup Českobratrské církve posílá peníze svým souvěrcům ve střední Evropě. Přátelí se s místní Smetánkou, včetně třeba malíře Rembrandta, dočká se kompletního vydání svého pedagogického díla a stále sní o tom, že se křesťané různých vyznání smíří a on se bude moci vrátit domů. Ale je to marné. Jan Amos Komenský umírá v Amsterdamu v listopadu 1670 ve společnosti své ženy Jany a syna Daniela, který mu v posledních letech pomáhal s dokončováním jeho spisů. Je mu 78 let a ze světa odchází s pocitem, že ve své snaze o nápravu věcí lidských neuspěl. My dnes víme, že to ani zdaleka není pravda.